Rychlík disku jsme vám ukázali hned několik, ať už externích pro starší konzole, tak i těch nejrychlejších, které jsou kompatibilní i s PlayStation 5. Dnešním pánem na holeně je Western Digital Black SN750 SE. Tento M2 disk je zlatou střední cestou pro výběr herního disku, protože nemá vysokou cenovku, ale je zároveň dost rychlý na to, aby vás nějak neomezoval. Já jsem ale hlavně rád za jeden konkrétní aspekt, který se zas tak často nevidí. Pojďme ale nejdříve k základním specifikacím, bez kterých zkrátka nelze pokračovat dále. Dneska se konkrétně podíváme na terabajtovou verzi, což je dle mého tak akorát, aby se vám tam vešla celá herní knihovna. Řekněte to někdo Sony a Microsoftu. Základu se prodává bez chladiče oproti méně úsporné starší verzi. To například, kdybyste chtěli použít disk u notebooku. K tomu se ale ještě dostanu, protože pro notebooky je tento disk sakra výhodný. Jde o rozhraní PCIe 3.0, ale je kompatibilní i s Gen 4. Já jsem během natáčení koupil novou základní desku. Spokojně jsem se tak všechno měnil, když tu najednou koukám na disk a říkám si, no tak to ne. Teď neodevzdám ten hardware test včas. Jenže pak mi nějak došlo, že zbytečně plaším, opět jsem vložil disk a vše fungovalo tak, jak má, bez jakýchkoliv chyb. Takže ani nekoupíte omylem špatný disk. Ale co je nejdůležitější u SSD? Ne, co ta zkratka znamená, ale samotná rychlost jako taková. Protože to je jeden z největších důvodů, proč se lidé kupují. Ať se jim GTA 5 nenačítá několik minut. Já jsem hlavně rád, že se dlouho neotevírají moje Photoshop a Illustrator soubory, které jsem měsíce nepročistil. Na co trávit pár minut čištěním, když stačí za několik tisíc koupit nový disk? Že ano. Každopádně rychlost čtení dosahuje až 3500 MB za sekundu a rychlost zápisu 3000. To není jeden z těch nejrychlejších disků, ale pořád jeden z těch rychlejších, které stačí na většinu úkonů. Díky ideální rychlosti a velikosti se tak dostala cena na téměř 4000 korun českých. Pro naše slovenské bratia je cena kolem 150 euro. Pojďme ale ještě k avizovaným notebookům. Většina herních notebooků má slot pro dodatečný SSD disk, ale i pracovní notebooky jsou jimi mnohdy vybaveny. Pokud máte AMD procesor, což platí i u PC, tak disk spotřebovává méně energie bez jakékoliv ztráty rychlosti. Což se hodí hlavně u notebooku. Jenže Western Digital jde ještě dál. Představuji vám Western Digital Dashboard, který mi usnadnil hodně práce. Zde jsem totiž našel nejen informace o teplotě a rychlosti disku, ale mohl jsem jedním kliknutím snížit jeho rychlost, abych snížil spotřebu energie až o 30%. Pokud tak máte disk ve svém notebooku a na poslední chvíli děláte úkoly do školy z autobusu nebo z metra, tak zkrátka potřebujete každou minutu navíc, abyste toho napsali co možná nejvíce. Nabíjet jakékoliv zařízení přes noc je prostě špatný nápad. Mně se několikrát stalo, že jsem šel do školy s vybitým ať už mobilem nebo notebookem. Dokážu si tedy představit, že s tímto diskem bych ještě stihl udělat rychle úkol na sociologické myšlení. I když deadline byl vždy do neděle do půlnoci, ale kdo taky dělá úkoly přesně na termín, že ano? Western Digital SN750 je tak dle mého zlatá střední cesta při koupi disku, který krom více než dostačující rychlosti přináší i software, jenž vám usnadní sledování jeho stavu, nebo vám ušetří drahocenné minuty výdrže baterie. Hlavně SE verze je znatelně šetrnější. A pokud vlastníte notebook, tak proč vůbec koukáte po jiném? Jen by tedy mohl rovnou pomoct i s těmi deadliney. No nic, u dalšího videa, čau čau.